Podnikatelka, ale tak počkejte, kam se, že to natáčíš, co má, počkej, jak to musí natáčet, co máte, ti vyprávím něco, ty mě fotíš, ty nebo co? Tak dělej, natáčej. Tak už, jo? Kde máš manžela? Uspává v babi i babi. Já jsem to hrdinu chtěl vidět. Já jsem ho chtěl poznat. To je bratr. Ale vy jste mu podobný, strašně. To je starší provedení, ale jinak celý. No, paní velkou možná. A nechce. Já nechci. No bo vy pro ní chtěla, já už nechci. Paní velkomožná, povídej. Paní velkomožná podnikatelka pana velkomožného, co šetří peněz, majetek, městu majetek, peníze, jsme to pokrávat. Ale ty se měnila povolání, ty jsi měla být redaktorka. Televize, jsem tady na nově. Jo. A jo, pojďte. Co ty zprávy? Vážně aktuálně.